Zdravím vás, lidi. Zdravím vás. A můžu vám říct teda, že teďka jsem byl ve městě nakupovat, že jo. Šel jsem si koupit něco dobrýho. V Tesku mají teďka věci v akci docela zalevno, takže jsem byl v Tesku a potkal jsem bývalýho spolužáka. Bývalýho žáka. A nebylo mu moc veselo z toho, jak na tom jsem. Jo. A teď si vemte, že já jsem prostě, se vám tady trošku upravím, ať vypadám, že ono je to jedno. A já jsem v minulosti těžil kryptoměny. Jo. A měl jsem prostě nějaký coiny nasyslený a prostě ty coiny mi zmizely, že jo. A vemte si, že já jsem těžil coiny ještě v době, kdy Bitcoin byl za nula, jo. A tady prostě asi na mě vyskakujou policajti, jo, s tím, že jsem byl na psychiatrii, kdesi cosi, jo. A prostě já mám k tomuhle jako velký připomínky, jo. Velký připomínky. Vemte si, že já jsem donutil jsem redaktora, aby konečně zveřejnil článek o tom, že policie každý týden objeví neznámý druh drogy, jo, nebo neznámý druh drog. A teď si vemte, že my žijeme ve společnosti, a to jsem dneska psal Havlíčkovi, prostě to jsou Stalinovy svině, to je všechno. Stalin byl zrůda, která je totožná s těma zrůdama, které tady jsou dneska. Jo, to je prostě charakter těch lidí je naprosto zrůdnej. Jo. Charakter těch lidí je naprosto, to jsou naprostý zrůdy. Jo. Takže vemte si, že třeba ten můj žák prostě na mě koukal jako, že není mu dobře prostě z toho, jak žiju, jo, není mu dobře z toho, jak se prezentuju na sociálních sítích, prostě není mu z toho všeho dobře, prostě, protože on s tím nedokáže nic udělat, jo, a po něm prostě nejdou Stalinovi zrůdy prostě takovýmhle způsobem, jo, a teď si vemte, že já třeba jsem tvrdil, že tady když máte nějakou panickou ataku, když máte nějaký prostě stíhy, když máte nějaký svinstva, jo, a když se dostanete na psychiatrii, tak ten psychiatr první, co má udělat, vzít vaší krev, a to ve velkým, jako třeba půl litru, a nějakou krev zazálohovat v krvní bance, zamrazit jí prostě, aby byla v budoucnosti k vyšetření, a měl by vás ten psychiatr, jo, ten psychiatr by vás měl otestovat na všechny látky, které má policie v databázi. Jo. Látky, které se neprodávají na volném trhu, látky, které se prodávají na černo, na darknetu. Jo. Aby se vyloučilo, že vás někdo napad, jo, a že si z vás někdo udělal záměrně blázna, aby si vás doktoři vyléčili a aby vás mohl kdykoliv označit za nějakého pochroumaného člověka. Jo. Takže si vemte, že tady tyhle ty Stalinovy zrůdy jenom vymýšlej svět, ve kterém nikdo neví, že nás umějí svině tajnýma látkama sjet. Jo. A já pak tady čumím na policajta a říkám, za A, tvůj intelekt je tak nízký, že nechápeš, že to jsou metody prostě zločinců a svým jednáním jim napomáháš, protože obhajuješ jakože slušný svět a přitom psychiatr, který neotestuje krev na všechny tyhle ty svinstva, které jsou prostě na černém trhu, tak pak vlastně je to komplic tohohle toho všeho. Jo? A ty jako debil tomu ještě jako to tady přeživuješ. Jo.
Takže za A seš debil, nebo za B seš komplic. Nic mezi tím neexistuje. Jo. Tam není žádný C. Jsem slušný člověk, já obhajuju slušný svět. Tam žádný C není. Jo. Takže jestliže jsi nepochopil, že my považujeme tady prostě obyvatelstvo, který si tohle neuvědomuje a který takhle nejedná a který nápravu nezjedná, tak my ho považujeme za Stalinovy zmrdy, kteří jsou hodni vyvraždění, vymasakrování prostě. Protože se zrůdama nejde jednat jinak, než jako se zmrdama, který jsou určený k vymasakrování. Není žádný precedens toho, že takovýmhle zmrdům a sviním nemůže šáhnout na život, když to jsou zrůdy, který operují děti, když to jsou zrůdy, který znásilňují děti, když to jsou zrůdy, který předělávají lidi prostě. Jo, tak tady není prostě žádný precedens, že na takovouhle zrůdu nesmí šáhnout. Prostě na takový lidi se házejí bomby a tak to je prostě. Takže když nám tady nějaký psychiatr, nějaký docent nebo nějaký profesor tady začíná, nebo tady obhajujou, když nám tady lékaři obhajujou to, že psychiatrie nebude bránit člověka v tomhle směru, tak jsou to komplicové a jsou hodni zastřelení, nebo uškrcení, nebo pověšení, nebo prostě vyrvání orgánů z těla zaživa. Ale ničeho jiného prostě hodni nejsou. Jo. Takže a tyhle ty sráčové, tyhle ty zmrdský stalinovský sračky, který tady žijou prostě, tak do nás bijou jako do nějakých neslušných lidí, do nás, který jsme dnes a denně napadaný takovejhlema zvrhlema. Jo. A furt se honosí tím, že oni jsou ty slušní, oni jsou ty slušní. A já teď tady sedím a na vládu, kterou si nasjíždí Chánov, hledí. Protože v Chánově mají tohleto na těch parchantech, na těch sviních, na všech to tam mají vyzkoušený, všechny ty svinstva, látky. V Chánově tohle jede jako svině prostě. Tady chodí lidi z Chánova, prostě, kteří od malinka se učili sjíždět látkama, které nejsou volně k dispozici na trhu. Tak se učili dnes a denně sjíždět lidi, prostě dělat jim v hlavě zmatek, aby je mohli ovládat, aby ty lidi dokázali nezvládat. A ty tady hledím na vládu, která je světá, který já bych osobně uřezal hlavu za to, že prostě nešla za lékařem a neřekla mu, otestujte mě na všechny neznámé látky, prostě protože se mnou není něco v nepořádku. Protože tam každý druhý bere kokain, ono je to říznutý jednou molekulou tohodle, jim to nevadí. Jim nevadí, že pak jsou na povel takovýmhle zmrdům. Prostě žijeme ve sračkově, ve Stalinově, to je Stalinův sen tohleto, vychovat plémě, který je takhle zrůdný a vadný. Takže lidi, fakt jako tohle není prostě legrace a opravdu s takovýhlema zmrdama, který se jako uslušnějí na tom, že všechny tyhle ty trestní činy zatajejí, jsou hodni akorát tak poprav. Nebo popravy. Prostě nic víc, nic míň. Takže jak jsem říkal, někteří z nás se angažují ve velkých věcech a proto jsou po zásluze potrestáni. A všichni tyhle ty idiotci, co slouží tomuhle zlu, jsou odměněni. Třeba povýšením, vzděláním či čímkoliv jiným. Protože takový blbeček se ani neuvědomuje, že pak ho odmění mafie třeba tak, že ho dopuje po dobu studia prostě nějakou látkou, aby to studium zvládnul. No, tak snad pan Babiš nic nenaovládnul. Nebo, že nám to tady Babiš naovládnul, kdo ví, jak to je vlastně. Takže jak říkám lidi, prostě žijeme ve zmrdově, který si hraje na slušný. Jsou to prostě Stalinovy zrůdy a nic jiného. Prostě žijeme ve zmrdově. Prostě už jsme tady, teď jsem šel domů a říkám si, tady už dávno měly být prostě kluby, ve kterých se žerou lisohlávky. Zábavní parky pro dospělí. Místnosti plný nějakých
soch divných a všeho možného, prostě strojů, robotů, prostě zvláštních kytek, jenom aby si člověk prostě vlez tam, sednul si, sežral houby a pak chodil v zábavním parku a divil se všemu tomu, co tam vidí a co tam neuvidí. Ale tohle není slušný. Tohle není slušný. Jo? Slušný je to vzít psilocina do někoho a vrazit potají. Ale to udělat z toho lidem takovouhle atrakci, to je neslušný. Takže asi tak.